Ahoj děti, podíváme se na stranu 19 na úvodní žlutý rámeček, který nám představuje další typ příkladu na pamětné sčítání a odčítání do milionu. Co je zde představeno? 221 343 plus 425. Hm? 100 000, 10 000 a tisíce zůstávají a sčítáme postupně stovky, desítky, jednotky. Takže 221 000 a teď 300 plus 400, 740 plus 20, 63 plus 58, 221 768 odčítání. To samé číslo 221 768 minus 425, 100 000, 10 000, 000 zůstávají a odčítáme postupně stovky, desítky, jednotky. 700 minus 400, 360 minus 20, 40, 8 minus 5, 3, 221 343. Pojďme se podívat na první cvičení, přečteme si zadání, přečtěte na hlas, to je důležité, a vypočítejte. Tak. 356 820 minus 315. Takže ten začátek 100 000, 10 000, 1000 zůstávají. 356 000 a teď 800 minus 300, 500. 20 minus 10, to je 10, ale pozor, to není minus 10, to je minus 15, takže ještě minus 5. 5. 356 505. Další příklad. 972 305 plus 205. 972 000 to zůstává, a teďka postupně. 5... ach jo, 300 plus 200, 500. Já už jsem myslel na výsledek. 0 plus 0, 0 ale pozor, 5 plus 5 rovná se 10, takže ne, takže tohle to si musím smazat. 510. Ještě odčítání. 427 876 minus 24. Tak, 427 000, ale tohle vypadá, že ještě zůstávají stovky. 70 minus 25. 56 minus 42. Tak, to byla moje ukázka. Viděli jste, že jak se člověk lehce zapleté, když přemýšlí trošku napřed. A spěchá. Takže teď máte při ruce papír. No a zbytek příkladu vypočítáte. Na chvíli si přerušujete video a za chvíli se podíváme na řešení. poctivě jste počítali. Díváme se na řešení, které se nám ukáže a doufejme, že to bude správně tak. 356 505, jo? Uhum. A tohle to taky. Tak, teďka podívejte se na své papíry, na své výsledky a já jdu diktovat výsledky sloupečku B 786 556, 875 292, 457 019. C. 521 262, 337 686, 698 252 a D 82 547, 94 746, 87 518 a máte to zkontrolované a jestli to máte správně, tak si myslím, že už pamětně dokážete zvládnout dosti náročné příklady do milionu.